Když jsme si prohlíželi projekt, se kterým jste, protože ty jste nebyl sám, minimálně tady právě i s Arturem Sněhoněm, se kterým jste uspěli na Neuronu, tak mě nejdřív zarazilo, že jsem si říkal, to je fakt možné, aby Češi měnili jakoby zmapování zvířat v Africe, aby měli možnost nějak mluvit do ochrany přírody v Africe. To vy skutečně děláte teda tyhle ty? Co vy přesně děláte v té Africe? Ať tě nenutím do interpretace, na kterou jsme tam my přemýšleli. Aby bylo jasno, bychom ještě z té expedice nepřijeli. Jo? Já jsem tady pořád tak jakože ve finálních stádiích příprav na tu expedici. Ale proč vlastně míříme do Konga, nebo proč se vůbec ta expedice jmenuje Zambaya Lobby, což znamená prales zítřka? Tak je to z toho důvodu, že asi možná kromě některých míst v Sahelu, odkud kam nemá cenu si kupovat zpáteční letenku, tak ta střední rovníková Afrika, Konžská pánev, je místo pro ochranu přírody asi úplně nejšílenější volba, která může být, protože se bavíme o zemích typu Gabon, Kamerun, Středoafrická republika, Demokratické Kongo, Konžská republika, kde máte politickou reprezentaci formou diktátorů, kteří tam vládnou 30 let a nechystají se do důchodu. Tím pádem za posledních 15 let vlastně díky celé téhletý politické nestabilitě a problémům, tak tam odsud zmizelo zhruba tak rozloha Bangladéše deštných lesů. A pokud to půjde touhletou rychlostí, tak do konce roku 2100 tam žádný les nebude. Současně tam žije... Já se omlouvám, tohle je fakt dost zásadní informace, já se k ní ještě jednou vrátím. Uh-huh. Do roku 2100 ve střední Africe nebude prales? No pokud místní, hlavně jako místní malí rolníci v podstatě se sekerkama, budou se činit tak, jak se činí, tak určitě. Uh-huh. To je jisté. A vlastně jsou tam chráněná území, něco podobného jako v Brazílii, i poměrně veliká, ale ta chráněná území jsou víceméně jenom na papíře a de facto je tam prakticky jedno jediné, které funguje jako standardní chráněné území, kde si dovedete představit, že nějaký normální management a nějaký rozpočet pro to, aby tam byli rangeři, kteří dělají, patrolují v tom lese a tak dále. Ale problémem tam je úplně zásadním to, že v naprosté většině případů, když byly vyhlášeny chráněné území, tak ty místní obyvatelé z toho lesa byly vyhnaný. Mm-hmm. A dneska se tam prostě naráží na to, že ty lidé samozřejmě do toho lesa chtějí chodit, protože pro naprostou většinu těch obyvatel zdroj živočišných bílkovin je ten prales. Mm-hmm. A je to trochu velké dilema, jakým způsobem vlastně se k tomu stavět, protože zakázat jim to, aby neměli živočišní bílkoviny, je problém. Já si to s dovolením, já tě budu takhle, omlouvám se, přerušovat, protože jinak bych byl rád tě nechat mluvit, ale zdroj živočišních bílkovin si překládám jako, že místní loví místní zvířata, bushmeat, a prostě si upečou tamhle chráněné zvíře, tamhle gorilu, tamhle, co se prostě naskytne, a to jedí. Co by taky jinýho jedli, když to kolem nich žije? Jo, přesně tak. Je to přesně takhle. A když se udělá chráněné území, tak všichni ti lidi jsou vyhnáni. A oni tím pádem samozřejmě přicházejí o jídlo, přicházejí o domov, takže rozhodně nepodporují, aby tam to chráněné území vzniklo. A ať se přesídlí kamkoliv, tak samozřejmě mají tendenci chovat se stejně? No mají tu tendenci, protože oni nemají jinou alternativu. Tam prostě není kravín nebo drůbežárna, kde by si koupili kuře. Takže ty snahy samozřejmě na to jsou, jako přicházet s nějakým udržitelným způsobem tohoto managementu, ale ví se, že vlastně ten tlak na ten tropický deštný les je asi šestkrát větší, než je schopný dlouhodobě udržet. Takže oni by to opravdu ujedli. Takže ten les se vyjídá. Ale já se omlouvám, teď ano. Jsem zaslechl dobrý den, což by mohlo znamenat, že jsme ve spojení s Afrikou. Je to tak? Dívám se na chlapy na techniky? Kývnete na nás, že ano, ne? Pánové, já vás vidím a nevidím sebe. Aha, tak moment, zprovozíme počítač, to musíme technologie udělat, předběhla náš hovor tady, my totiž máme připravené, že by Artur Sněhoň měl být živě v Africe na Skypeu nebo na nějaké další strašně špionské určitě technologii, a my bychom si spolu mohli teďka chviličku povídat v reálném čase až do Afriky. To, že teď tady sedím já a ne Artur, tak to je jenom proto, že Artur na rozdíl ode mě pracuje a
něco pro to reálně dělá. Já si tady o tom s váma povídám. Tak tomu jenom podotknu, že Artur Sněgoň neexistuje v Evropě. On žije furt jenom v té Africe, kdykoliv na něj přijde řeč, tak já vím, že se dozvíme. Pokud se to povede, tak se k němu dostaneme přes Skype, ale vůbec nevím o tom, že by se někdy vracel i sem k nám do Evropy. Tak teď výjimečná situace, takže uvidíme ho, že existuje. Možná za chvilku. Takže to je teda napínavý. No opravdu. Arture, čau, prosím tě, já jsem na takovém mejdanu tady. No, moment, ještě, ale uvidíme to taky? Jo, jo, uvidíte. A mám tady... To je úplně jasný, vidíte, jo? Jako... Mám tady pár známých, který by se tě chtěli na něco zeptat. To je ono, to je ono. A, tak ano, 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 ano. Ahoj, jak se tam máš? Slyšíme se. Ahoj Tome a dobrý večer všichni ostatní. Dobrý večer, ahoj. Nechám to Tomáši na tobě, první, jestli máš nachystané nějaké otázky, já si pak do toho vstoupím. Z Afriky slyším výborně. Perfektní. Arture, prosím tě, no asi nám řekni, jak se tam máš prostě, no co já bych si tě ptal. Mně by stačil i jenom popis, kde zrovna teďka stojíš, co kolem sebe máš, vlastně jak vypadá to prostředí, abychom si udělali představu, jak lze živě v dnešní době spojit Evropu se středem Afriky. Teď ta doba mám štěstí, že jsem... Spojení šlape o něco lépe. Jsem v Národním parku Akagera ve Rwandě, což je země, která za posledních 20 let skočila velmi, velmi rychle kupředu. A jsem tady u kolegů, kteří mají v Národním parku Akagera psí projekt na lapání pytláku přímo v terénu. U nich se teď učím a máme takovou výměnou misi na pár dnů. Zítra se vracím zpátky do Konga a to připojení už by nebylo možné. Když bych to srovnal, my tady stojíme v příjemné, čisté, nebo sedíme místnosti, zařízení, kemp od nás, já nevím, 100 metrů je Karlovo náměstí. Uvedeš nás, prosím tě, i do kontextu ve tvých reálích? Tak v současnosti jsem tady odrazil nápor rojících se termitů. To razili komáři, což je ta méně příjemná varianta. Ti, kteří mě znají, tak vědí, proč mám rád termity. A okolí je krásné. Tady národní park, který se podařilo zachránit na tanzanské hranici. Rwanďané si svou zbývající přírodu střeží a za několik týdnů přijížděli. Dneska při výcviku psů jsme viděli na 50 metrů stáda zeber, buvolů. Po nocích tady chodí kombi a výhyeny, takže já nemůžu být spokojenější. Ač to vám také dneska zavítím. Jaký je program na zítřek? Já tady po tomhletom Skype hovoru se vracím do hlavního města Kigali a ráno v 9 letíme zpět na západ domů do Konga. Teplota? Teď? Já už jsem tak trošku Afričan, tak se docela klepu. Tady ve Rwandě je to taková zvlněnější krajina, řekněme pahorkatina a řekl bych, že je pod 20 stupňů, takže mi není úplně teplo. Hele, nemají zase malárii? Ne. Já se už poslední 3 roky láduju česnekem, což Tome i tobě doporučuji, až přijedeš. Malárie se mi vyhýbá. Má někdo z vás jednu otázku, protože tohle debatu vám neslíbím po skončení těch debat. Má někdo otázku, chce se zeptat? Ne? No to by mě taky zajímalo. A co takhle cesta do Evropy? To už je díl. Ne, že bych nespoléhal na kolegy, kteří, aniž bych tě chtím dát najevo, že nespoléhám na kolegy, kteří... v srpnu snad přivezou všechny zásoby, včetně kýmu hemelínu, tak bych se rád doma odlišil ještě na konci června a zařídil poslední nezbytnosti před. Je tu někdo, kdo tomu rozuměl? Na konci června přijede. A nic víc, na to jsme už ostatní nerozuměli nikdo z nás. Dobře, tak já mnohokrát děkuji a zdravím do Rwandy a přeji šťastnou cestu do Konga. A díky za tohle spojení. Tomáši, a prosím tě, teď tedy
Už si představuji reálie, představuji si pracovní i vědecký kontext, ale prosím, podobně jako u předřečníků, mohl bys nás uvést do každodennosti práce, která tam bude probíhat, až tam budete všichni? Možná bych teda ještě měl dokončit to, co tam vlastně chceme dělat. Teda, ono, my máme docela dobrou představu o tom, co žije v těch chráněných územích, ale ty tvoří prostě jenom malou část celý ty Konžský pánve. Takže my míříme do míst, které právě nejsou v těch chráněných územích, ve kterých prakticky dneska vůbec nemáme představu o tom, co tam ještě přežilo, protože ten tlak těch místních lidí je tak obrovský. Například jenom přes Ženevu a přes Curych, přes tyhle dvě letiště do Evropy ročně míří 40 tun bushmeatu. Já nevím, jestli si to umíte představit, kolik to je zvířat, ale ty drátěný oka prostě v tom lese chytí úplně všechno, takže my vlastně, já bych rád jel někam, kde budu zjišťovat, co tam žije, ale já bohužel už 20 let jezdím na místa, kde zjišťuji jenom to, co tam ještě přežilo. A ta samotná práce bude vypadat tak, že máme velmi významného partnera, což je Národní park Odzela Kokua. A ten Národní park spravuje ještě takovou malou rezervaci, na kterou nemá čas a nemá na to prostor a nemá na to lidi a náladu asi ani, protože ty místní komunity jsou poměrně náročné. Je to směrem k hranici s Gabonem, v podstatě taková jako odlehlá oblast, do které se ještě nikdo pořádně nepodíval. Takže my tam vlastně teď v srpnu jedeme udělat pozemní průzkum na základě standardizovaných metod, tím nebudu nudit, toho, co na těch místech žije. Samozřejmě budeme používat taky fotopasti, které potom budou dál autonomně monitorovat tu oblast. A jde o to, aby se nám vlastně podařilo nastavit standardizovaný ten monitoring, protože to, že třeba i vy máte nějaký fotopasti, nebo to, že pozorujete přírodu, ještě neznamená, že když si potom sednete se svým kamarádem, který dělá to samý, takže ty vaše pozorování budou vlastně nějakým způsobem se podporovat v tom, že z toho může být nějaký sofistikovaný výstup. A my prostě máme sofistikované výstupy z chráněných území v tropech, ale vůbec netušíme vlastně, co přežívá mimo ty chráněné území. A vlastně i když ty chráněné území dneska, i ta Konžská pánev je rozparcelovaná, pronajatá v rámci hedvábných stezek a podobných šíleností těžařům, dřevařům a tak dál, tak i v tom lese, který se bude těžit selektivně většinou v těchto těch místech, tak i v tom lese prostě ty sloni a gorily a ostatní zvířata můžou žít. Ale my nemáme ty základní data, aby jsme věděli, jaká vlastně lidská aktivita ty zvířata ovlivňuje nejvíc, který ty druhy to ovlivňuje nejvíc. Takže my budeme prakticky chodit lesem, po nějaký předem vytyčený trase a bude se zaznamenávat vlastně všechno, co budeme schopni tam zaznamenat za druhy v podstatě pozemních savců hlavně, protože ať chceme nebo nechceme, želvušky jsou super a všechny tyhle ty zvířata, ale prostě na toho slona zkrátka nebo na gorilu se vám podaří sehnat peníze, které potom slouží vlastně všem těm ostatním druhům, který jsou daleko méně zajímavý, i když pro mě třeba osobně víc přitažlivý, tak ta pozornost potom se na takový místo prostě cílí líp. Takže jakoby vlajkový druhy jsou, dejme tomu pralesní slona, gorila, nížina. U té gorily nížiny je zajímavé to, že my jedeme na místo, kde v roce 2002 a 2003 vypukla ebola a jenom v té malé rezervaci, do které my pojedeme, tak umřelo asi 900 goril. Ta populace už se nějakým způsobem znova etablovala, ale neví se vlastně, kolik jich tam je, neví se, jakým způsobem to postihlo tu populační strukturu těch zvířat, jak se ty skupiny utvořily prostě nově. Takže tohle to vlastně všechno my budeme zjišťovat a i když těch goril je třeba 300 tisíc, tak ty zvířata byly zařazeny na seznam kriticky ohrožených druhů a to z toho důvodu právě, že jsou takhle náchylní jako pro jednu událost, která se může nenadále stát kdykoliv a může to poškodit prostě celý ten druh jako, ten druh jako celek. A samozřejmě přispívá tomu to, že les je plný drátěných oka, ta gorila se do toho chytne, i když jí to nezabije hned, tak prostě jí ta zraněná ruka nakonec infekcí prostě dostane a tak dále. Ty jsi říkal, my nevíme, co tam všechno přesně žije. To není jenom, že to nevíme my, jako teda vy, váš tým, ale to vlastně neví nikdo, co tam doopravdy žije. Je to tak, chápu to správně. Pochopitelně my máme seznam druhů, který žijou v Kongu. To není žádný problém. Ale kolik toho, kde, na kterém území?
Přesně tak, tady jde o tu distribuci těch zvířat vlastně na tom území, protože vlastně tohleto, to místo, kam my míříme, je ideální právě taková laborka z toho důvodu, že jednak to hraničí s tím Gabonem, je to hraniční oblast, do který lidi zatím moc nechodí, ale už tam pochopitelně vede nějaká hlavní silnice, je tam město, Číňani se tam otevřeli Zlatý důl a tak dál. Se všema těma, ten konžský prales se začíná postupně penetrovat těma cestama a po těch cestách do toho pralesa prostě míří všichni za vším, co ten prales může nabídnout. Takže už jenom to vidět, jakým způsobem se mění, když to uděláme plošně, ten monitoring, a bude se opakovat do budoucna i jako na jiných místech, tak když tohle to uděláme, tak my budeme vědět prostě, která konkrétní lidská aktivita s největší pravděpodobností má vliv na který ty druhy v té přírodě. A potom se samozřejmě na tohle to dají nějakým způsobem implementovat ty ochranářské strategie. Ochranářská strategie, mně napadne prostě, že se tam udělá národní park, ale je toho asi víc těch ochranářských strategií. Jak jsem říkal, tam prostě nemusí být jenom národní park. Dokonce ty těžaři, kteří, nebo dřevaři, kteří mají tu koncesi, tak oni musí udělat vlastně to, že tu oblast prozkoumají, než to začnou těžit, aby bylo jakoby jasný, co tam je. To je pochopitelně věc, která je někde v nějakým jednom z milionů koňských zákonů, který prostě se vytáhne, když se hodí, ale praktická jeho aplikovatelnost je asi jako diskutabilní. Ale takže oni v podstatě tohleto jako by udělat měli, ten les se má těžit selektivně, takže prostě tam jako je potenciál na to, že vlastně v tom lese ty zvířata žít můžou. Ale například je tam taková věc, že když ty těžaři udělají cestu do toho pralesa, tak oni jsou povinni tu cestu potom za sebou zavřít, takže tam udělají val, nebo tam udělají díru, nebo něco takového, aby se tam nedostávali ty místní. A to oni samozřejmě nedělají, protože prostě jednou tam zase budou chtít jet, až tam vyroste nějaký jiný strom. A kdyby udělali jenom jednu tuhletu malou věc, vlastně jenom tu díru nebo ten val, tak aby se zamezilo přístupu motorizovaných strojů, prostě do ty aut, motorek, tak jenom tohleto samo o sobě vlastně tu cestu znepřístupní prostě proto, aby to byla do budoucna tepna toho, kudy prostě z toho pralesa uniká ten život v podobě těch zvířat. Ono, ty fotografie, které za námi běží, tak některé z nich jsou hodně, tahle ta je zrovna optimistická, ale jsou některé, které jako člověka spíš naplňují skepsí, ale já bych se chtěl chytit toho stébla, které mi říká, že váš výzkum může směřovat k udržitelnosti. Nemusí směřovat k tomu, že si řekneme, tady už to je v pytli, máme smůlu, jenom prostě mapujeme pro budoucí pokolení, aby věděli, co tady bylo. Ono by to mohlo skončit i tím, že se najde nějaký modus vivendi, který bude udržitelný i pro ty místní, i pro tu nějakou objektivní hodnotu přírody, lidstva, ekofondu, co já vím. No, pokud se povede do toho začlenit ty místní komunity tak, aby si vlastně hlídali ten les, tak jako to dělají Indiáni v Jižní Americe, tak to je prostě velká jako naděje vlastně pro to, aby se vůbec jako něco s tím dělo. Protože vlastně teď je problém ten, že ty místní jsou frustrovaní z toho, že byli vyhnaní z nějakých oblastí, nemají úplně moc jako náladu se kamarádit, nebo když se kamarádí, tak to vydrží chvíli a pak se zase musíte kamarádit s někým jiným. Ale problém je to, že když se tam prostě začne těžit, nebo tam vznikne nějaký zlatý městečko, tak zatím přicházejí ty lidi, kteří tam pracují. A potom se vlastně stane to, že ty místní lovci, kteří tam fungují v tom lese, tak místo, aby to lovili pro sebe a pro svoji potřebu, tak to loví a prodávají to tady těm lidem, kteří tam přišli. Takže prostě jenom se jako roztáčí vlastně spirála toho absolutního jako bezbřehýho té defaunace, tak jak se tomu prostě dneska říká. A pokud se povede prostě to, že i kdyby to mělo být o tom, že prostě se domluví ty místní dřevaři, dejme tomu, s tou místní komunitou na nějakým kompromisu, tak je to furt lepší než nic. A Afrika asi jako naprosto místo, kde jako ta práce může být naprosto nejfrustrující ze všech, protože prostě tam jeden krok dopředu znamená 10 dozadu. Je to strašně složitý. Ale nějaká naděje prostě tady je a samozřejmě by se snažíme. Dobře. Já se dívám na hodiny, takže tímhle jsme uzavřeli, řekněme, třetí 15-20 minutovku o těch projektech. Máš na závěr, co bys chtěl dodat k vašemu projektu? Jestli je něco, co máš pocit, že nezaznělo, něco důležité, co by mělo být zmíněno? No, já tě povídej. No, určitě by mělo zaznít to, že ten projekt nejsem já, není to Artur, ale je to celý ten tým prostě. Takže je to Markéta, je to Pavla, je to Standa, je to Pavel, jsou to dva Michalové.
Je to Přemek, někteří z nich tady jsou. Mm. A... Tak počkat moment, zvedněte ruce, ukažte se aspoň, že tu jste, jenom ať od vás víme. Zamávejte. Ne, zvedněte ty ruce. Ano, skvělý. Takže já vím, že to je jakoby ambiciozní vize, my se samozřejmě musíme někde začít a pokud tak jak začneme teď s tím systematickým monitoringem, tak to je vlastně první krok k tomu, aby jsme na základě toho se dalo stavět nějak do budoucna. Takže v podstatě tenhle ten expediční grant, to je takový jako Kickstarter, který umožní ty specialisty z těch různých polí a se zkušenostma v tropech, tak jak tady vidíte nás z Kamerunu před téměř 10 lety, kde jsme byli právě se ženou Pavlou, tak je dostat v tu jednu chvíli na jedno místo a jako ceníme si toho, že vlastně nadační fond Neuron jako má tu odvahu prostě něco takového podpořit i v tom začátku a daleko líp se na to potom do budoucna budou získávat další peníze. Dobře. Ano, prosím. Webová stránka projektu, kde se můžeme dívat na vývoj, na informace, nebo... Podívejte se na Facebook, stránka Zambaya Lobby. Tam se... Moment, Zambaya Lobby, jak se to píše? Jak se... Zambaya Lobby, tak jak to slyšíte. Zambaya. Ano, já je Y. Aha. Zambaya Lobby. A když se podíváte na stránky, na facebookové stránky Neuronu, tak tam najdete prolinkování tady na tuto stránku. Takže teď jsme v těch finálních přípravách a už se bude nakupovat materiál a začíná mít česnek. A kdy pojedete? Vyrážíme na začátku srpna, ta samotná expedice, ale pochopitelně má to x kroků, takže ta hlavní část bude v srpnu.